Ty jste blbouni. A co s ním? Já nevím. Toho musíte pustit. Ale to je mládě. No, To nekouče. To nekouče. Teď ho postavil. tak ho musíte od tom. Evelinko, pojď pryč, chudák rybičku. Ježiš, chudák. A on odplave tady? Tak jak ho to vyndáš? Plave. Já se slyšu. Chudáče. Ne. Ukaž mi ho. Jdu zpátky.